Dnešní video bude o Rikovi. Jak jste si mohli všimnout, nacházím se na svém účtu a nacházím se na mém minor účtu, na kterým jsem se dneska rozhodnul, že si splním pár questů, jak jste si mohli všimnout, měl jsem až na Tier 17 z jediného důvodu, protože tam na ně čekali další gemy a mám tady 10 gemů až jsem na nějaký od něj nenahrál uh, ty si dneska otevřeme. Ale proč jsem to vůbec dělal? V shopu se totiž objevil skvělý dvě nabídky uh, na dva zadní skiny na Rika. Titan skin si koupím na hlavním účtu, tenhle skin si koupím na Titan účtu. Jdeme na to! <mín> tady Kuba a dneska vás tady vítám u dalšího hra za hry Brawl Stars. Dneska tady máme lidi další nabušený díl, jelikož budeme utrácet fůru gemů a tady to bude můj první 150 gemový skin na tady tom účtu, na tom mým hlavním, provizorně v úvozovkách hlavním, uh, už to bude můj třetí skin 150 gemový a tady ta nabídka se mi prostě fakt nesměla, to jsem fakt nesměl odmítnout a dneska jsem se rozhodl, že uh, prostě jsem tady odehrál miliardu questů, mám jich teda tady stále hodně, jo, ale prostě jsem měl třeba, uh, plnil jsem 6 questů naraz, tady vidíte, prostě čtyři questy na bounty. Halo, co to je? Je to fakt neuvěřitelný, kolik se mi tady nahromadilo těch questů a fakt parádní. Dneska se na tady toho Rika koupíme nový skin. No a um, jo, nebudem to asi vzdržovat, ale otevřem se tady ještě Brobox a bigboxy. Boxy. Šanci teda moc jako, že nemáme, aby nám něco padlo, jo, ani jedno to nemáme dohromady. Tady teda posy, tady máme teda těch 10 gemů, který, díky kterým už si teda. Um, Um, koupíme toho Popcorn Rika. Mně se teda líbí oba dva takže mi bylo strašně líto, si jeden teda z nich nekoupit. Z boxu nám tady nic nepadlo a my se teda teďka jdeme už vrhnout na to koupení toho Popcorn uh, když si ho ještě vyzkoušíme. Tak já jsem vlastně uvažoval, fakt jsem dlouho uvažoval, který si koupím, ale nakonec za ten hlavní jsem u, usoudil, že by jsem tam asi měl radši toho loaded trika. i když tady ten popcorn Riko se mi taky mega líbí a fakt to bylo těžké rozhodování. Vidíte, on nejdřív klasickým útokem střílí jenom zrníčka, pak střílí ten popcorn, to což je mega, ale my si ho tedy teda dneska koupíme za 3, 2, jedna a jdeme na to. Kámo, nice. Krása! A my máme popcorn, Rika, dámy a pánové tady máme Rika a už na ní máme tři skiny. Look at this, popcorn Rico. Nazdar brácho, hnedka zapínáme Broubo, protože mě teďka mega chytnul. A let's go, demo dem si reálně zahrát popcorn Rika. Kámo, reálně nemůžu věřit, že jsem to dneska stihnul nahrát. Já jsem fakt tam měl pátý týr. Ty koko No tak tady to, já vím, tady to je hodně easy, ale Tady je teďka hlavně o vyzkoušení toho skinu. Kámo ten popcorn! Mega. Dobrý. Kámo! Tak toho nebudu litovat, hoši. Nice, hele, já si na toho Lauditrika, Lauditrika mega těším na tom svém hlavním účtu. Takže jsem teď třeba teďka mega rád, že tady, že tady ty, že tady ty dva skiny přidali do hry. Takhle zlemněný oba dva. Já už bych, že to párkrát bylo. Ale tak tady to je mega hustý. To je tak sakra hustý. Ukaž, ježíš, Maria. Ten popcorn, jak prostě vystřelí. To je. Mm -hmm. Já to úplně žeru. To je úplně hustý ten popcorn. Krása, ještě jsme dali gól Rr. Nice, nice na. Kráso. Již. Kamo, já jsem takový kreten, ty vole. To je kretenismus, tady to. A ah, nice, to je ty vole. To je jiný skin. To je tak boží skin tohle lidi. Bože, a oh, já se na to umuju, úplně. Já jsem mega rád kámo, já teďka tady fakt mám asi emoce, fakt jako velký, a tak teď jsem třeba mega rád, že jsem tady to třeba udělal. Nebudu toho nikdy litovat. A těším se, až si koupím toho loudy trika na svém hlavním účtu. A už to bude můj třetí 150 k moj skin, což je jako že fakt dost na free to play hera. Což se asi za chvilku změní, protože budu kovat Brawl Pass. Um, protože prostě Brawl Pass je best a já ho chci mít. Ale kámo jako free to play hráč 3 ty, 3 skiny 150 gimový je mega nice, podle mě, um, jako s free to play jsem byl strašně dlouho, nebudu to nikdy letovat, fakt to byl mý nejlepší, fakt jsem si tu hru mega užil jako free to play, Náraz jsem tam mega moc, ale teď je prostě čas, čas se posunout o kapitolu dál a to do pay to win, no tady to prostě je nuda kámo, tady prostě, tady prostě jdu jeden, jeden přes jednoho a, ale jako baví mě to. Kámo, a tak to je mega mrtě hustý ten skin. Ježíš, já si ho musím screenshotnout. Bože můj, tak to je mega. To je mega lidi. Já jsem tak mega rád, že jsem ho stihnul koupit. Fakt dneska jsem hrál, dejme tomu na tadyto účtu, asi hodinu skoro. A odehrál jsem tam fakt dvakrát mega moc questů, takže asi 15 questů jsem dal. Já jsem tam těch questů měl, jak, ale já jsem tam třeba měl, hrál jsem poprvé i za kouta a pak jsem hrál za rozu a měl jsem tam třeba na Kulta vyhraj 6 her, ale dvakrát jsem to tam měl, jakože dva questy po 250, takže jsem prostě dal takhle uh, normálně 500, jo, a takhle to potom šlo dál, takže fakt nejlepší, no. O, tak teď mě tady, tady zabil teda Barley a to ničemu nebude vadit, protože oni se tam stejně nějak nedostanou, oni nás neohrozej. Snad doufám, kamo, wtf, to jsem třeba vůbec nečekal, ale tak teďka je, teďka je totálně rezumé. Bože ty dostal tak brutálně já zadek To nebudu ani střídat ultinu, to si nechám zase na další teďka Na další kolo, pedej kolo uh, Prostě round two Rrrre. Ty vado, no a teď to tam napálem klidně už ultinou Konec. kanec Krása, spokojený Spokojený, velká spokojenost kubo Velká spokojenost, neudělal jsem chybu Nádhera, tak splníme questy a budu budu za, dneš, budu za dnešek nejvíc happy, protože skoupil jsem dva 150 GB sice jsem utratil, no, utratil jsem 160 gemů na obou účte, nebo dohromady z těch účtů, ale uh, i tak prostě mega hustý. Tady ještě takhle je krása. No, tady to teda nebylo moc krásný, ale... Jo, tak teď jsem jí pěkně zasáhnul. Toho Barleyho, počkej, ten míč si vezmu. Ne, ta se tam zase teďka spawne. I když já teďka tady můžu udělat tady to a teď je rozstřílím jak prase. Ne, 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 tu jsem zabil v pohodě, zkusím nahrát, ne, nahrál jsem. Mít se jenom protočil, ale nic neudělal, Mortis nevím, co teďka tady zkouší, nevím, co mu šibe, ale mě se teďka tady, mám, mám teďka mega radost, mega jsem happy teďka. A fakt, jedno z mých já tady to video budu krásně vzpomínat, protože tady to, to nebyla blbost. To byla, to byla jedna dobrá věc, tady to. A teď mě tady pronásleduje Medvěd, což nebyl úplně příjemný, když Rika pronásleduje Media. Ale teďka se tam zase krásně projdu, nádhera, vypálím to do toho. Já jsem kreten. Oh, bože můj. Proč jsem takovej teleman? Bože, no nevadí. Tady ukaž, tady to zase rozstřílíme. No, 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 no. Dobrý. Tady sejmem Barleyho. Jasný, od auto i... <laughs> Ach, já to je to tak vtipný, jak to prostě nedávám. Ale jo, jako dneska jsem tam dával vin za vinem v těch showdownech. Ta bublina toho kouta. Dobrý, Teď to tam určitě dá ten Mortis WTF ah, nádhera Krása Nádhera nádhera Jo če na zápas ještě neskončil Aha Tak to jsem si tu ulti mohl nechat Na teďka Protože tady máme jaksi potíže Ale s Rickem utíkám Utíkám healuju se Kluci jdou za mnou. Barliu se spawnul a zkusím to tam... Ne, nepovedlo se. Tady ještě rozstřílím. Ne, tak ho sejmula Bibina, Mortis na toho Barleyho. Ale to je každopádně vyhraná výhra, protože uh, už to nestíhají dát. No a hele, krásný skin jako. Fakt. Nádhera. Jsem, je to úplně jiný pocit, když to kupuju na svém účtu, nebo je na, který vlastním já, než abych to kupoval na účtu někoho cizího, což je třeba jako Kuba. Každopádně Kuby, že mi půjčil účet, si mega vážím, ale je to třeba úplně jiný pocit. Máte z toho takový radostný pocit, že jste si to prostě, že jste vlastníkem uh, takového skinu. Než abyste to koupili um, na účtu nějakého cizího um, kluka, který, uh, když ten účet není vážil. To je úplně potom jiný pocit. Každopádně je to úplně parádní. Kámo. Fakt nejlepší. To nebyla chyba vůbec, Kuba. No nebyla vůbec chyba, je tam, je tam. A já jsem to chtěl nahrávat dozadu, protože tam byla ta nita v té bráně. No hele, já mám stejný ultinu, takže já je rozstřílem raz, dva. Ty půjdou dolů jak, jak, jak něco, musím něco vymyslet rychle. No nevím. Nevím, co teďka jde dolů. A tady rozstřílím toho, no tak to se mi nepovedlo, vůbec se mi nepovedla ta ultina. A to se mi jako, že vůbec nepovedla ultina. To jsme zabili. I tu, i tu, i tu to tam bylo, již Jesse Alprimo, toho jsme, i tu Jessie jsme zabili, dělej, Ježíš, mara, to je, vypálím to tam, ne, cípnu, Ježíš, ten, no, nebudu nic říkat, No krása, aspoň. No Brock k krásně takhle ultinou. Každopádně, já jsem spokojený, questy jsme teda asi nejspíš teďka splnili, přesně tak. Takže jo, hele, uh, pokud vám tady to dnešní video líbilo a chtěli byste i další takovýhle kupování skinu, tak tady určitě nahoďte mega moc lajku. hele, dali jsme ještě dvě odměny. Uh, jo, škoda, že tady nic nepadne. Uh, mějte se krásně, sdílejte, odběry, lajkuj, mějte se krásně a čau.